Tak já se vám představím nyní jenom teda krátce. Podrobněji se představím až po teda prvních skladbách, jste zatím nic neslyšeli ode mě. Jmenuji se teda Pavel Bláha, věnuji se klasické kytaře, mnoho let vlastně jsem byl teda student, tady už jsem jako učitel a rád takhle vystupuji právě na vernisážích nebo na vlastně tomto salonu. Jako první uslyšíte tři tance od Michaela Pretoriuse, je to vlastně velmi stará hudba v originále pro band vlastně historických nástrojů. A jsou i úpravy pro dvě kytary, čtyři kytary. A je to taková živá, zvučná taneční hudba. A jinak teda vítám i naše diváky v livestreamu. Toto je vlastně poprvé, co dělám vlastně tento livestream. Tak je to teda náročné na ta data, ale stojí to za to vyzkoušet. Doufám, že si to užijete s náma teda, pokud tu nejste, tak aspoň takhle skrz Facebook. Tak jako první uslyšíte Courant, následovat bude balet a jako třetí bude La Volta. Thank you.
tady jste viděli, toto je prostě raná barokní hudba, velké kontrasty s těma tancema. Ten druhý, ten balet, on je velmi komplikovaný. Je to sice pomalá část, ale je to vlastně spíš do dvě kytary, jako v Matově ta levá ruka. Takže tohle jsem chtěl zařadit na úvod, vlastně dvě varianty, pak mám skladbu, kterou jsem hrál na minulé vernisáži, ten Vincenzo Galilei, jsou vlastně nějaké tance s přeladěnou tou spodní strunou. Tak, nyní teda bych možná viděl, že mám naladěnou ještě dole to Dčko a skočili bychom do období romantismu. Přechod, než teda začnu přeladěvat a se to teda stejně doladím a budou to skladby autorem je Francisco Tárrega, již vyložený kytarový autor, který psal pouze pro kytaru, ten Michael Pretorius, to je pro kytaru upraven, jo. Pro kytaru nic nenapsal a budou to dvě preludia, Endecha a Orebus. To velice smutná hudba, taková naléhavá a nevím, co přesně to znamená, to Endecha, Orebus, jsou to nějaký kluby bohové, jo. No, něco. Ten Orebus, to druhé preludium, znamená, tam je napsáno let a spray, jako nech nás modlit. To bude jakoby to druhé. No. Takže ještě vám řekni něco o sobě málo. Věnuju se teda jak soukromé výuce, tak učení v hudební škole. Samozřejmě já to mám v životě tak, že já nemám jakoby jeden koníček. Ta kytara je hlavní, ale mám rád i třeba sport, diabol, taková umělecká, žonglerská aktivita. Zároveň i teda ta videotvorba. Mě teď hodně baví to natáčení a celkově se si na tom podílá. Jako ta kytara, to dělám vlastně odmala ta hudba. Chci tu klasickou hudbu, mi vlastně posadě vám všem tady vlastně ukázat, co umí ta klasická kytara. Vlastně ne, ta populární, no, populární skladbu slyšíte třeba taky. Jo. Mám připraveného Mozarta pro vás dneska, Rondo a la Turca, což jsem sliboval tady na minulém sálonu, vlastně to zahraju, ale to
bude až později, takže snažím se vlastně vám ukázat mix období, jo, že teď třeba skočíme zase směrem do staršího, z toho romantismu. No a mám i 20. století samozřejmě pro vás připravenu. Tak nyní budou dvě skladby z období renesance. První bude Green Sleeves, vyznává věc, a následovat bude Camps Jig. To je taková moje oblíbená dvojice, kterou vy, co jste věc slyšeli už po několikáté, určitě budete znát. Ještě můžu dvě teda, a pak udělám nějakou... Takže my máme ještě teda... Jo, my máme ještě, víš, jedno to promítání. Ještě máme tady jít, která bude zpívat. Tak jenom, aby jsme to tak jako... Jak to tam máš ty? Na jak dlouho? Možná ty dvě sklady bych dal, ty jsou krátký, a pak teda větší, pak zase na čas... Pak uděláme oni a ty budeš dělat závěr. A pak závěrku. No, ještě radši spíš, jestli by to šlo na dva bloky, ještě pak to bude rozdělit. Radši ještě na dva. Uvidíme, jak to teda lidi vydrží. No. Toho Mozarta jako teď ještě hrát, to je ještě na mě brzo. No. Teďka teda uslyšíte, určitě jste někdy slyšeli pojem etída. To je vlastně můj oblíbený hudební druh. Kytara vlastně po klavíru je druhým nástrojem, který má jako dle mého názoru nejhezčí. Jakože to není jako cvičná skladba, jenom že si to člověk zahraje, ale je v tom nějaký hudební obsah. A připravil jsem si pro vás, jedna z těch etíd bude teda jako premiéra. Dneska úplně. Tady mám i takovýhle pěkný obrázek. Vlastně tohleto dřív, když byly ty historické školy. Tak takhle ten autor maloval tu geometrii tam jakoby těch prstů, jo. Tohle to je, jsem si stáhnul asi z jedné učebnice. Takže Fernando Sor, je to teda období klasicismu. Takže to je jako ten Mozart, vlastně úplně to samé. A budou to dvě etýdy v bémol, obě jsou smutné, ale mají bohatý ten hudební obsah. Teďka vy uvidíte, že ta etída není jenom ta technická skladba. Jo. A je to teda etída opus 31 číslo 18 a číslo 22. Uvidíte, že patří k sobě vlastně jako dvojicí. Thank you.
zaposlechřen se tady ta skladba, ta druhá byla plně moje premiéra vlastně před lidma. Tu jsem zařadil do repertoáru, aby se mi líbila. Sváli, která se vám líbila z těch dvou? Když to jako vezmu, jestli se to dá vůbec ta otázka položit, která z těch dvou byla pro vás zajímavější jako hudební, kterou jste si víc... Oni vlastně patří k sobě, jo, že tam je... Protože ta druhá byla trošku rychlejší. Ale vidíte, že to, kdybyste si představili, že to je cvičná skladba. Zkuste si představit, že mě by ona nesedělo. Jakože tohle bych dal jako cvičnou skladbu, já tam cítím ten... Potom v závěru, které až podešel na to až připravené, ještě to budou zase spíš efektnější věci, máme tam toho mozak, to nechci, a nějaký španělský věci. My z toho nejdeme spát. Španělský věci, na závěr. Já teďka teda zase... Ale mám tři španělské přídavky. Tak hned napijte se i čurán, zapněte závěr.